Na úvod našeho nového cyklu, v němž budeme nahlížet na věci optikou nové a zcela zásadní databáze smluv státu, obcí a veřejných společností, jsme zamířili vysoko, až do poslanecké sněmovny. Chtěli jsme využít možnosti, co tu zatím nikdy nebyla, a podívat se, zda poslanci náhodou nezískávají od státu či obcí dotace a zakázky. Jedním z našich nejzajímavějších nálezů se stal předseda poslaneckého klubu SPD, pan poslanec Fiala. Tedy člověk, na jehož podnikání a vazby upozornilo hned několik médií, za což si dotyčná média na místo odpovědí na otázky vysloužil jen slovní útoky a zcela účelový bojkot. Podívejme se tedy, jak to s panem poslancem je a co si o něm každý může najít. Pan poslanec Fiala není v politice žádným nováčkem. V poslanecké sněmovně už sedí dlouhá léta. Ve dvou volbách se do ní dostal za ODS, jednou za Úsvit a nyní za SPD. Co ovšem do nedávna známé nebylo, je to, že je dnes i značně úspěšným podnikatelem. Ještě nedávno to totiž vypadalo spíš tak, že mu podnikání moc nejde. Pan Fiala je už 20 let jediným vlastníkem společnosti BS Kings. Ta se zabývá bezpečnostními a úklidovými službami. Z minulosti se o ní dá zjistit mimo jiné to, že léta neplatila za své zaměstnance pojištění a soudy na ní kvůli statisícovým dluhům pojišťovnám opakovaně nařizovaly exekuce. Ve stejné době byla navíc společnost obviňována z nevyplácení mezd svým zaměstnancům a pokutována za údajně až 24-hodinové směny. Poté se však pan Fiala dostal do vysoké politiky, zasedl ve sněmovně a jeho podnikání začalo vzkvétat. Dnes už nevlastní jen jednu společnost, ale vybudoval si celý holding. Část jeho společnosti je pak příjemcem veřejných peněz, takže je zcela legitimní podívat se na ně víc detailně. Zajímavým zjištěním je například to, že pan Fiala se stal dalším politikem, co vlastní školu. V jeho případě se jedná o bývalou prostějovskou střední školu oděvní, s nově otevřenou pobočkou i v Praze. Ve Fialově škole se vedle módního designu nově studovat mimo jiné podnikání, nebo poněkud nečekaně i to, jak se stát státním úředníkem. Vedle školného získává škola finance z dotací od Olomouckého kraje, kde je Fiala vedle svého poslaneckého mandátu ještě krajským zastupitelem. Zajímavé je i to, že IF Facility opakovaně vítězí s nejnižší cenou v úklidových zakázkách na finančních ředitelstvích. Ty spadají pod hnutí ANO, stejně jako ministerstvo obrany. To zase od IF Facility nakupuje hygienické potřeby. IF Facility má jenom od loňska v registru smluv zakázky za plus minus 10 milionů. A téměř polovina všech peněz přišla od těchto dvou státních subjektů. Že by nemuselo jít o náhodu a pan Fiala by mohl mít s hnutím ANO hlubší vztah, by mohlo napovídat i to, že IF Facility v poslední době získal i jednoho velmi zajímavého nestátního zákazníka. My jsme se zabývali panem poslancem Radimem Fialou nejen co se týče jeho zakázek ve veřejné sféře, ale zároveň jsme zjišťovali, jaké má firma IF Facility zakázky v soukromé sféře, a tam je velmi zajímavá spojitost v tom, že on má zakázky, nebo respektive jeho firma má zakázky v koncernu Agrofert, jde o několik zakázek od asi 4 firm ze skupiny Agrofert, a podle našich informací ty zakázky jsou, nebo mají souvislost s jeho známostí s panem Faltýnkem, což byl dříve jeden z největších šéfů skupiny Agrofert, a dnes je to druhý muž hnutí ANO, takže je tady velmi zajímavá spojitost biznisu a politiky. S panem Fialou je pak mediálně spojováno ještě jedno další jméno. Jedná se o nechvalně známého politického podnikatele a zákulisního hráče vyloučeného z ODS, Tomáše Hrdličku. Ten se má kolem SPD a jeho vedoucích postav objevovat už od dob předchozího hnutí Úsvit a ještě více předchozího Lešovické výzvy. Člověka tedy neudiví, když se stopy pana poslance Fialy objevují i na pražské desíce. Jmenovitě v domově, co dlouhá léta vede člen místní ODS, pan Černý. Toho z jeho pozice nesesadil ani volební skandál u posledních komunálních voleb, kdy se přišlo na to, že seniori v domovech spadajících pod městskou část dostávají při návštěvách místní volební komise předvyplněné hlasovací lístky. Mimo jiné na nich mělo být označeno i jméno pana ředitele. Ačkoliv se IF Facility zabývá úklidem a hygienou, domov od ní nakoupil kancelářský nábytek. Pokud se k tomu všemu přičte ještě pozapomenutá, ale nyní znovu připomínaná událost z doby Nečasovy vlády, kdy se měl Fiala neúspěšně snažit získat zakázku pro svou společnost od Českých drah, tak z toho nutně vychází,
že podnikání a hlasování tohoto poslance bude i do budoucna zajímavé a užitečné sledovat. V tomto volebním období k tomu ostatně budeme mít všichni novou pomůcku, co by mohla na eventuální snahy o nakupování poslanců poukázat a snad jej o něco víc zkomplikovat. Používat ji může v podstatě každý.